Já bych se chtěl zeptat, proč ty osobně jsi se rozhodl podpořit festival na 1. máje, který je organizovaný antifašistickou akcí? Tak já už ho podporuji po druhý, že jo, a cítím to jako nějakou svoji povinnost a myslím si, že teď přesně přichází to období, kdy díky tomu, že lidi mají pocit, že si budou moct nový auto koupit až za díl, než původně plánovali, tak to přesně tyhle jako všelijaký krize a pocity, že nenaplníš ledničku, tak si myslím, že to je přesně ten moment, kdy může vyeskalovat krajní pravice, což mě strašně sralo. Já bych se chtěl zeptat, proč ty osobně jsi se rozhodl, že podpoříš akci na 1. máje, festival, který organizuje antifašistická akce. Hlavní důvod je, že tě už od malička jako celý život jako nemám rád násky. Jednak i z toho důvodu, že můj děda byl zavřený v koncentračním táboře. Jednak z toho důvodu, že celá ta ideologie mě přijde úplně na hlavu postavená, zvrácená a myslím, že to úplná pitomost prostě jako takovýhle věcem věřit. Ptát stejně jako kluků, proč ty osobně jsi se rozhodl podpořit festival, který bude 1. května na Císařské louce? No tak obecně proto, nebo tak my už jsme tam loni vystupovali vlastně s Vladimírem na koncertu a prostě když přišla ta nabídka, aby jsme tam byli jako PSA, tak v podstatě jsme ani, nebo vůbec jsme neváhali, prostě bylo to naprosto jasný, že tam budeme vystupovat, protože názory, které sdílí Antifa, jsou nám velice blízký. A já si myslím, že to nejsou jako jen názory Antifa, tak to si myslím, že myslí, nebo doufám, že takhle myslí většina, majorita celé společnosti naší. A proto prostě jsme se rozhodli, že to jakoby naším kus našeho, jako vlastně naše přispění může být to, že tam prostě vystoupíme před lidma a v podstatě bude fajn nálada a ještě se u toho sdělí nějaká, jakoby, nějaký poselství, nějaká myšlenka, která prostě třeba zachrání nějaký mladý mozky od toho, aby se nechali zlákat na cestu, která prostě vůbec není fajn. Se rozhod podpořit koncerty, které jsou organizované antifašistickou akcí. Protože jsem jakoby, můj názor je jasný, jsem jako od začátku protináckovský a vždycky budu. Takže jakýkoliv support aktivitám, který prostě bojují s různýma formama tady ty tákoviny, tyhle budu supportovat vždycky. Já bych chtěl zeptat, jaký je tvůj obecný postoj k neonacismu? No, tak jsem jasný, jsem rapér, mám rád černou muziku, takže to nejvíc fakuju. Jak jinak. Máš jako velký problém třeba to, co se tady děje, takovou tu eskalaci vlastně a toho neonacistického násilí nebo vůbec toho hnutí celkově. Je to cítit poslední dobou hodně, no, jde to nahoru, podivní strany, různý politický. Já bych se chtěl zeptat, jestli je ti vlastně ten způsob řešení toho problému, tak jak to praktikuje antifašistická akce, jestli je ti blízký. Ale mě je to velice blízký, no, tak já jsem jako rvaček, tady s těma pitomcema měl spoustu za svůj život. A jsem rád, že to někdo jako umí asi líp než já a že se tomu i věnuje. Já prostě naopak jako se s tím absolutně ztotožňuji, s tím, jak Antifa k tomu problému jako přistupuje a je to zcela v pořádku. Myslíš si, že jakýkoliv způsob boje proti náckům je legitimní? No, asi jo, jediný, co mě na tom sere, je, že vlastně tím, že proti ním bojuješ, vlastně na ně svým způsobem vrháš nějaký světlo. Jakoby nejlepší by bylo, kdyby vůbec nebylo potřeba o nich mluvit. Ty chtěl třeba těm mladým lidem zkázat? No je to, že každý má svoji volbu, no. A pokud někdo má rád hip-hop a do toho je rasista, tak je to naprosto cestný. Prostě. To ani není o vzkazu, spíš o tom přemýšlet hlavu. Prostě jako rasismus není věc, která prostě je normální a jakýkoliv tyhle tendence jsou prostě na nic. Prostě něco vzkázat lidem, kteří by měli dorazit třeba. Já bych chtěl vzkázat, aby rozhodně přišli, aby se přišli podívat minimálně na jeden z posledních koncertů PSA se starou deskou, protože děláme na nový desce. A hlavně, aby přišli podpořit dobrou myšlenku Antify. Myslím, že to bude 1. května pořádný mejdan. Já doufám, že všichni přijdete a že si tam můžeme vystoupit tam PSA a je party skupina. Takže přijďte na Cindu 1. května a můžeme si tam spolu užít trochu party, dát si pivečko, klobásu, vegetariánskou, ne? Musím mě to vzkázat?
Přijďte tam a nebojte se na ulicích šmejdů.